Pěkné pozdní odpoledne, vážení a milí posluchači. Dnes máme 10. března 2023, krátce po 17. hodině a já vás vítám u pořadu Večery pod lampou, tedy spíše pod večery, jak už jsem zmínila ze začátku. Takže trošinku se hlásíme s malým zpožděním, protože technika se dělá tady kusy. A samozřejmě, že vedle mě sedí Martin. Martine. Hezké odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé. Dnešní pořad je s Monikou, jak už napovídá ta hodina. Takže Moniko, slyšíš nás? Ano, slyšíme se. Výborně. Výborně. Takže tak jsme všechny tady všichni. Tímto zdravím samozřejmě. Ano, my všichni vás moc zdravíme a jsme rádi, že jste tady s námi. Budeme se vracet průběžně k celému týdnu, který no, máme za sebou. No ale téma bude teda ten soud se Svobodným rádiem. To taky. To si myslím, že je potřeba tady probrat, protože to je věc, jak řekla Lenka Procházková, velice zásadní pro ano. všechny. Ano, je to totiž přímo varovné. Omezit svobodu projevu je věc, kterou se dovolí opravdu už jenom společnost, která je fašistická, která není demokratická. A na mě z toho jde tedy hrůza. To, co jsme zažili, Monika tam byla taky, bylo tam spousta lidí, všichni, co se vešli do sálu, který byl pro 30 lidí, ještě přednesu to, že soudce při prvním stání slíbil, že zvolí takovou soudní síň, kde bude více to mělo být míst. Pro 200 lidí, ne? Tak nějak se vyjádřil, že teda pro 200 lidí. A když říkal to číslo té místnosti, tak moc dobře věděl, že ta soudní síň je menší, že se tam vejde jenom 30 lidí oproti 50 právě u toho prvního stání. Takže zcela vědomě lhal. A jako mě to ani nepřekvapuje, protože celé to jednání a celý tento soud, to je prostě vylhaný. Je to vylhaný, má to být demonstrativní jaksi případ, kdy jsou odsouzení za projevení názoru, za názor a hlavně je to takové zastrašování. Tady je zajímavá věc, a to můžeme potom rozvést, že vlastně pan soudce říkal, že při soudním jednání nejsme teda v civilu, ale nastaly tam takové okolnosti, že prostě ne všichni zúčastnění, nemluvím teďka o těch sledujících, prostě se chovali tak, jak by on mě říkal, že by to prostě mělo být důstojné. Ale je zajímavá jedna věc, že teda tak trošku bych řekl, že ten výsledek byl tak trošku predikován tím, že když přišli ti obžalovaný, tak samozřejmě byl potlesk, my si to pustíme a tam je zajímavá. Takže ty jdeš na to už hned takhle přímo s těmi S tím při tady to je tady to je jenom ukázka, záznamy. Jak to vypadalo, když vlastně přišli obžalovaní a jak na to reagoval. Já ještě to soudce. Doplním. Ono to bylo tak, že vlastně Svobodné rádio vystupovalo v tom druhém stání mým jménem, protože u toho prvního stání já jsem se nemohla dostavit. Takže já jsem začínala o půl hodiny dřív, než tam přišli teda ostatní obžalovaní, kterých já si vážím a jejich společnost byla skvělá. A bohužel to teda bylo v té soudní síni. Ale oni přišli vlastně necelé půl hodiny po mně, protože mě seznamovali se spisem, který jsem samozřejmě znala a který stejně, i kdybych prostě ho neznala, tak jsem nemohla absolutně rozumět tomu, co státní zástupkyně říká, protože neměla puštěný mikrofon a prostě to tam odmlela do slova a do písmene. Ale já jsem si to přečetla, takže já jsem věděla, o co jde. Nemůžete úplně postřehnout, zda třeba některé slovo nevypustila. To prostě teda, to nešlo, to jsem nemohla odsledovat, ale
pak po tom seznámení, tak v podstatě teda otevřeli, ukončili to s tím, že to přidávají teda k tomu prvnímu řízení, že to bude, že se to bude posuzovat teda jako celek všechno, že to nebude samostatné stání, samostatné projednání kauza Svobodné rádio, ale bude to brané teda jako celek i s těmi ostatními obžalovanými. Takže oni to zarazili a pak vpustili tedy dovnitř ty tři další obžalované. Takže já jsem tam byla o půl hodiny dřív. Martine, ty tam máš ten záznam. My to dáme, tam... jak tam vlastně ty přišli ti obžalovaní, jak na to reagovala veřejnost. Ano. Jsou možné takovéto projevy, ať už sympatí nebo nesympatí, jaké bude zasahování do průběhu hlavního výčení. Bylo jasně z toho znát, že pan soudce to nes těžko. Ono totiž tím, že nevpustil, nebo že těch lidí tam bylo takhle omezené množství, tak spousta lidí čekala na chodbě. Dokonce ten celý proces trval 7 hodin. Ti lidé tam vydrželi těch 7 hodin někteří, takže klobouk dolů, byli prostě všichni úžasní. A uvnitř sálu byla samozřejmě teda také Monika Piloni. Já jí musím takhle poděkovat i za to, že nahrála část teda toho projednávání a díky tomu jste mohli i ten proces teda slyšet v rádiu, což bylo skvělý, Moniko, takže ještě jednou takhle díky. A jinak tam byly význační lidé, Lenka Procházková, Ivan Vyskočil a další, také tam byli někteří novináři, kteří si to tam zapisovali a když skončilo to jednání a už byl vynesen rozsudek, tak rychle utíkali, aby to mohli zveřejnit na plátcích, pro který pracujou, jo, nebo pro které pracujou. Takže to bylo také úsměvné. Lidé tam ocenili celý ten výkon, úžasný výkon, jak obžalovaných, tak i potom těch obhájců. To bylo fakt jako úžasný. No, nicméně rozsudek byl už připraven. Ale my teda, než se dostaneme k těm dalším věcem, tak tady máme to vyjádření za spolek Svobodné rádio, to si myslím, že by tady... Můžeš to pustit, i když já bych to mohla takhle odříkat, ale pust to tam. Dobře, takže my si to dáme tady takhle pro pořádek. Takže vám dám prostor, abyste se tady v tedici za spolek vyjádřili. Svobodné rádio je médium, které umožnilo akademickou debatu 2.7.2021 v Katyni. Nebylo to nic víc než akademická debata. Svobodné rádio je médium, které je protiválečné, je proměnné. Genocidy jsou udělána, spáchána, hodně válečné. Takže tohle vylučuje, aby spolek mohl cokoliv po směru spáchat. V roce 2015 se v Paříži po útoku na redakci Charlie Hebdo spojili do jedné řady všichni význační evropští politici z vyspělých demokracií, včetně paní Merkelové, včetně Holanda a další, aby demonstrovali jednotu a podporu svobody slova a svobody projevu. Že slyšel někdo, že jsi svobodné radio. Tak asi takhle. Je to prostě o tom, že
Svoboda projevu je zásadní věc. Bez svobody projevu se nemůžete projevit. To je to, o čem zpívá Karel Kryl. Zakázali psát a zakázali zpívat. Takže to my tady teďka máme. Moniko, jak ty si to vnímala, ty jsi tam byla se mnou, jak se ti líbila obhajoba třeba pana, co je to, docenta Bruny, nebo profesora, teď opravdu nevím, ten byl skvělý, co ty na to říkáš? Tak já, jak jsem to vnímala, já musím říct teda celkově, když to zhodnotím, tak opravdu jsem si nemyslela, že v roce 2023 budu přítomna politickému procesu 50. let, takže to je jako taková moje domněnka. Musím říct, že ještě nyní v tuto chvíli mám takové různé pocity, protože opravdu musím říct, že každým dnem mi to vyvstane někdy takhle během dne i několikrát, protože já jsem byla svědkem obrovské nespravedlnosti a jako být tam fyzicky je asi zřejmě ten pocit ještě více umocněn, než když o tom třeba čtete nebo slyšíte. Když tam vidíte vyloženě i tu extraverbální komunikaci a vidíte tam, jste tam mezi těma lidma, který třeba v publiku, já byla v publiku, že jo, takže když tam slyšíte ty lidi, jak prostě i okolo vás se zdráhají uvěřit vlastním uším a očím, tak já jsem to ještě, abych pravdu řekla, opravdu nestrávila tuto nespravedlnost. Takže to je to můj takovej ten dojem, který si sebou ještě pořád nesu. Další teda věc, Mluvila o té nonverbální komunikaci mezi státní zástupkyní a soudcem. Soudcem, ano. To bylo něco strašného. Prostě ten, to, když samozřejmě asi to registrovali všichni, že jo, protože to jako se nedalo přehlídnout. Bylo to několikrát se na sebe opravdu jako významně podívali a odkývali si, že jako jsou domluvení o tom, jak celý ten proces bude vypadat. A jestli ještě k tomu chceš něco říct, ale jako bylo to šokující, opravdu. Ano. Všimli si toho naprosto všichni a samozřejmě okolo mě jsem slyšela, jak si o tom šuškali, takže o přestávkách, o těch pár přestávkách, co tam byly, těch 15 minut, tak samozřejmě o tom všichni mluvili. Takže to bylo takové opravdu i jako ty tváře, jakože se tvářili jakoby unuděně, když teda někdo z obžalovaných mluvil, nebo jo, jako to prostě opravdu nebylo to na, jak by si to člověk představoval, na profesionální úrovni, když to takto řeknu. Ano. Nicméně, ještě než se teda dostanu k pochvale, protože samozřejmě i z mé strany tam je pochvala, co se týče zástupců, právníků, obžalovaných, tak teda musím říct, že slovo, které dostal Vladimír Kapal jako na konci, musím říct i jako samozřejmě během vůbec celého procesu, protože to byl proces, tak byl velice statečný a mluvil naprosto jasně a srozumitelně a opravdu zapůsobil na mě i ten jeho projev naprosto profesionální. Takže ale tak i jako samozřejmě všech ostatních obžalovaných, protože tam nebylo o čem, že jo. Tam celý tento proces není o ničem. Tam jako začal úplně bezvadně vlastně váš právní zástupce, teda zástupce z toho Svobodného rádia, že jo, a Vladimíra Kapala, s tím, že naprosto jasně řekl, že tam se nenaplnila skutková podstata, že tam vlastně dle zákona, který on jakoby citoval, o čem to vlastně je, nebyla naplněna jediná věta, jediná věc a
tam vlastně veškerá obhajova měla skončit, protože dále nebylo o čem. Já jenom bych chtěl, aby tady někdo říkal, aby všichni tak pochopili, sluníčkáři, tam byl také puštěný ten pořad. A v úvodu toho pořadu tam, nebudu to citovat doslovně, ale Vladimír Kapal tam říkal, že vlastně tak nám, Pepo, pověs, jak se to tenkrát údajně stalo. To znamená, když řeknu slovo údajně, to znamená, že nejsem si... Trošinku jinak. Ano. Takže asi takhle. Já jenom bych to dopověděl, že když někdo použije slova údajně, asi, trošinku, to znamená, že vyjadřuje pochybnost. Mm. A zrovna třeba tenhle ten úvod v tom spisu nebyl, jo, anebo teda, jestli tam byl, tak byl... Bylo to vlastně přehlíženo. A jestliže a hlavně to bylo vytrženo z kontextu. Takže já jsem se dočetla na mainstreamu, že dezinformací je informace, která je vytržená z kontextu, byť by byla pravdivá. Takže na tom je postavená teda celá obžalova. A já ještě jenom tady řeknu ten paragraf 405, který na nás, teda, který nám napařili, tak ten je o popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidy. Tak takhle prostě oni to postavili. Ale v současné době mě to ani nepřipadá, protože když vidím i ostatní procesy, které můžete taky zaregistrovat, kde co se děje, kdo byl odsouzen a za co byl odsouzen, tak tady to je všechno zcela pronárodní, skutečně protinárodní, tak je to orientované a podle toho všeho, jak to probíhalo celý ten soud, tak tady vůbec nešlo o nějaké ospravedlňování a popírání a tak dále. Tady prostě jsou dvě téze. Jedna je ta, že Katyň udělali, spáchali Němci, nacisti. To je takzvaná Goebbelsova doktrína. No a pak je doktrína, která říká, že to udělal teda takhle. Goebbels tvrdí, že to udělali Rusové. A zase, teda Rusové, Sovětský svaz, abychom si to řekli přesně. A v Sovětském svazu spousta vědců a tak dále, a včetně našich odborníků, doktora patologa Hájka a i dalších, to byl ten Rostislav Kocourek, který byl přítomný v Norimberku, tak ti měli jasná fakta, že to udělala teda ta strana toho Německa nacistického. Ještě jenom bych chtěl říct, až tady nás někdo bude kamenovat za náš projev. Ale... A jo, jenom tohle to takhle doplním, protože to mi ještě taky napadlo. Tahle ta věc. Pan soudce tam prostě měl nějakou řeč a já jsem si říkal, že třeba tu závěrečnou řeč, že si nenapsal, že to je takový to a podobně. Když teda je to člověk, který má vlastně takové to vzdělání, měl by mít trošku také nějakou prezentaci a musím teda říct, že ačkoliv teda ty soudy v těch 50. letech byly strašné a já je odsuzuju, tak můžu říct jenom jednu věc, aspoň teda, když se něco prezentovalo, tak tomu bylo rozumět, bylo to srozumitelné. A dneska je to prostě takové, jako bych řekl, že když se čtou nějaké důkazy, to všichni to vidíte, můžete slyšet v těch záznamech, tak vlastně, když čte pan soudce nějaké prostě věci, tak tomu není rozumět. Je to, takže jestli to má působit výchovně, tak vlastně tomu ani není rozumět. Je to prostě jasně, tak prezentace děsná. Jasně, no tak to jsou ty procesní záležitosti. Já jsem jenom chtěla říct tolik, že to, co se stalo v Katyni, se stalo před 80 lety. Takže se tady posuzovala věc stará 80 let a vadilo to, jakým způsobem tam byly použity fakta z toho vyšetřování. A to prostě tady tomu režimu vadí, že tam byly fakta o tom, že to udělali nacisti. Jasně, jo, ale pozor. O tom to je, protože tady se musí tady se překrucuje historie, překrucují se fakta. Soudce ani nedovolil, aby se tam některá ta fakta jasně, aby se tam přečetla, protože tam byly důkazní materiály.
to všechno on odhodil, kopnul do toho. My doslova. Samozřejmě tady máme další takový, takovou suvku, takový kousek z toho soudu zajímavý, kdy tam právě hovoří Vladimír Kapal a kdy vlastně ten soudce de facto konspiruje. A to je zajímavé, že to sluníčkářům nevadí. To znamená, že vždycky nám bylo vyčítáno, že vy něco tvrdíte a nemáte ty zdroje. Tak já teda nevím, jak je možné, že vlastně no, pan vypustil, soudce... Vypustil dezinformace. Má prostě, písmene. Prezentuje něco, co nemá odzdrojováno. Tak jako já se ptám, to vám sluníčkáři asi nevadí, já to pustím. Vážený soude, četl jste tady, pane soudce, vyjádření pana historika Koukala a veškerá jeho argumentace spočívala v materiálech vzešlých po 90. roce minulého století. On necitoval ani a nezajímal se ani o jediný materiál, který byl datově blíž k té události. Vůbec se tady nezmínil u tohoto soudu zatím. Velmi důležitý spis máme ho k dispozici pana profesora doktora Františka Hájka, který byl jedním z těch, kteří museli pod nátlakem německých nacistů podepsat protokol o exhumace Katyně okamžitě po květnu 1945 jako předseda lékařského koncilia svolal do Prahy lékařské koncilu, bylo to myslím v červenci roku 1945, kde seznámil podle svých podrobností poznámek o faktech, které jako patolog, evropsky uznávaný patolog, které získal a nesměl je publikovat, tehdy nesměl je uvést, protože už by se nikdy podobně jako jeden maďarský kolega nevrátil. Ten se ztratil bez stopy. Takže pan profesor Hájek napsal potom publikaci důkazy katinské. Pane Čalky, já do toho skočím, jak jsem vám to říkal na minulém hlavně vyšení. Tady nebudeme dokazovat Katyn. Proč mě zajímá soudní teda? Soudní vás o diskuzi. Mě zajímá ta diskuze. Ne, tak ale ta diskuze spolu. Ta diskuze, pane Šekře, dobře se napříjde. Ta diskuze vychází ze všech materiálů. Ze všech materiálů. To znamená i z materiálu před 89. 90. rokem. A tady pan profesor Háje, uznávaný patolog evropský, tam jasně říkal... Vy ho měli v rukou STB, vy ho měl možná v rukou KGB, a on pod tím tlačí. Myslíte vážit tuhle polemiku? Samozřejmě, já žádnou polemiku o Katyni nemám vést, ale tady to nejsou. Vyjádřte si té listině, jinak vám odejmu slovo. Cože? V 45. roce bylo STV. Tak to stačí všechno. K té listině pan Vykoukal. Pan Vykoukal je jasně zaměřený. Není to objektivní, je to blábol, protože si bere v potaz pouze ty materiály, které se hodí v současné době. A nebere nikdy v potaz ty materiály jiné. A jinak, co se týče toho soudu, když byste se poslechli, tak já nevím, co tady dělám, když já jsem tady nikdy nespochybnil ani válečný zločin, nikdy jsem nespochybnil ani Katyň, jako oběti té Katyně, naopak. Jenom jsme se bavili o nových faktech. Za to jsem tady souzen a budu zřejmě, jak jsem viděl tu nonverbální konverzaci mezi přítomnými, tak budu zřejmě odsouzen. Děkuji za slovo. Tak, to je přesně to, co si Moniko zmiňovala, tu nonverbální komunikaci, která tam probíhala a byla evidentní. Tam je zajímavý, ta jedna věc, když se teda neřeší teda ta historie, měla by se teda řešit ta debata, to znamená skladba, význam slov a vět. Ale to se neřešilo. Na to by se měl pozvat nějaký odborník, lingvista, aby teda řekl, když dotyčný řekne, tak v tom kontextu to znamená, že oni o té verzi pochybují. Samozřejmě byly tam prezentované jiné pohledy, ale... Dokonce bych řekl, jak Vladimír Kapal, tak Josef Skála, tak pan Šifrín netvrdili, že to stoprocentně udělali, Němci a tak dále, takže ta vina
i těch Rusů tam nebyla vyloučena. No, ale to víš, znamená, že státní zástupkyně řekla, že ona má dojem. Ona má názor. Ona má názor, že to je takhle. Takže. A to je zajímavé, pozor, a v tom záznamu, který my máme v našem archivu, si to můžete poslechnout. Paní zástupkyně by měla mít nějaké zjištění. Názor můžu mít, já nevím, že tráva je modřejší, nebo zelenější, nebo červená, nebo takovýhle. Takže to je jedna... ale z čeho máš vařit, když prostě nemáš žádný důkazy, že jo? Ano, přesně tak. Jako, jestli k tomu můžu něco říct, ano, tak teda jsem fakt málem vomdlela, teda, jako, že jako nevěřícností toho, co prostě slyším v tu chvíli, když teda od vlastně soudu, že jo, nebo od soudce zazněly jakoby protiargumentace články z ČT a z aktuálně .cz. Ano, jako, ale to byly argumenty. To byly argumenty, jako chápete to? To jako opravdu jsem si myslela, že to si snad dělají srandu. Já bych ještě dodal k tomu panu Kocurkovi. Tak tato věc se řešila, soudce to teda odmítl, že teda dle jeho prostě domněnek byl pod vlivem z té státní policie, STB, tak by mě zajímalo, jestli to má pan soudce nějak odzdrojováno, jestli může teda doložit nějaké důkazy, že pan Kocourek byl teda, že tam byl nějaký na něj tlak, že ho vyslýchala ta tajná policie. Určitě by o tom byl někde v archivu bezpečnostních složek, by o tom byl nějaký důkaz. A já jsem neviděl, že by, neslyšel jsem, že by pan soudce řekl, pana Kocourka nemůžeme uznat, protože tady máme důkazy, že na něj byl tlak se státní policie a tak dále. A je zajímavá jedna věc, jak vlastně ti aktéři, pan soudce a paní zástupkyně, oni tam něco řešili přes mobilní telefony, protože asi za půl hodiny nebo prostě za nějaký čas, ještě ten den, když se to řešilo znovu, že by se teda ty důkazy předložily, tak pan soudce řekl toto. A já to pustím. A dále bychom velice rádi, kdyby mohl být přečten ten záznam pana profesora Hájka, důkazy Katyňské, že už je mi řečeno z toho všeho, co tady zaznělo, tak to byl jediný pán, který na tom místě byl, že se k tomu může vyjádřit, respektive vyjádřil se k tomu jako, nejenom jako účastník nějakého zájezdu, ale jako odborný patolog. Dobře, co to je tedy? To vám bylo zasláno mailem, a je to profesor Hájek, důkazy Katyňské. Katyňské formátu, dobrý. Já se tam nejsem vědom, že by to bylo zasláno mailem. Já bych vám za to, že jiný zpráv to zasláno, pane předsedo. Takže věc, která se probírala zhruba, já nevím, tak půl hodiny předtím, nebo ještě nějaký prostě ten samý den, tak najednou prostě o ní pan soudce nevěděl. Tak já nevím, co teda, proč si to někde nenapsal, nebo jestli teda musel řešit něco tam, že musí někde něco koupit, nebo já nevím. Vysvětli mi to, jak je to možné. Moniko. No, jako já se k tomuhle tomu nemůžu vůbec vyjádřit, protože to nemá smysl. Tady to je jako naprosto, pro mě je to prostě celý všechno na hlavu. Tam prostě vlastně jako nechápu, co jsme tam všichni vlastně dělali, když už to měli připravený, jako že to tak, že nebo já mám aspoň ten dojem prostě, že jsme tam byli jenom kvůli tomu, že jsme tam museli být kvůli nějakému prostě proceduře, aby se to řeklo, že to jakoby proběhlo tak, jak mělo, ale my jsme tam de facto vadili všichni, my jsme si tam prostě povídali něco mezi náma a jako kdyby jsme si to povídali prostě do zdi, jako když házíte hrách na zeď, jak se říká, já jsem měla takovej dojem, že jsme tam jako prostě všichni ostatní, že jsme tam navíc a že prostě pan soudce a paní státní žalobkyně, že jsme je tam obtěžovali. No, tady ten soudce Tomáš Hübner, ten je prostě známý tím, že
má takovéhle kauzy, kdy systém potřebuje za každou cenu dostat, odsoudit ty aktéry. Jo? Vždycky se dá cokoliv napasovat. A já jenom k tomu podotknu, koho to zajímá, že tedy soudce Tomáš Hübner také soudil Volného, Lubomíra Volného. Ten soud byl loni v prosinci. A bylo to údajně kvůli tomu, že šířil poplašné zprávy o vraždění pacientů pomocí ivermektinu a od obvodního soudu pro Prahu 7 dostal 2letou podmínku. Já teď nevím, na kolik měsíců to je, to jsem se tady nedočetla, ale jako byl to taky takovýhle proces, takovýhle naprosto nesmyslný a absurdní proces na objednávku tady toho systému, aby škodili. A jediný argument, který oni tam měli, že Volný jaksi ty svoje názory, že je nainstaloval na Facebooku a tím pádem takhle šířil tedy ty poplašné zprávy. Tak jako si to vemte, poplašná zpráva u mě je třeba, když co je to přírodo, ne přírodovědec, ne, když je poplašná zpráva je například jako flégr, který se nechal slyšet a mnohokrát, že budou ulice zaplněné rakvemi, že nebudou stíhat mrazáky a dokonce i o dětech se velmi hanlivě tam vyjadřoval, takže tenhle ten člověk, to je všechno v pořádku, ten je chráněný teď tím odporným systémem a lidi, kteří tam řeknou nic špatného a nakonec mají pravdu, jo, třeba v případě Volného, no, ten ivermektin opravdu pomohl lidem v Indii, v Japonsku, v Africe, jo, ale zabránil tomu, že jaksi Pfizer a ostatní farmaceutické firmy z toho nic neměly. Takže ty zisky byly ponížené o to, že ty lidi prostě se dali přednost normálnímu léku před vakcínou proti covidu, která je nebezpečná. Já můžu samozřejmě říct, že pan Volný měl v čem zpravdu a samozřejmě má právo to říkat. Oni teda říkají vždycky o té nebezpečnosti. Na druhou stranu musím objektivně říct, že některé prostě věci, které říkal, neřekl úplně tak jako šťastně, takže to nepůsobilo až třeba někdy úplně až tak věrohodně. Tudíž oni vždycky říkají nějaká ta obrovská nebezpečnost, že já něco napíšu na Facebook a ono to je prostě na Mladé frontě, oni to čtou prostě ty miliony lidí. No není to pravda, takže jako já si myslím, že v případě pana Volného, byť k němu mám teda velké výhrady, tam je prostě to, že to byla objednávka. No samozřejmě, oni mu ten, no, můžeš. To pak. Já bych jenom chtěla do toho, já bych chtěla dát příklad jedné také záležitosti, o které si myslím, že je opravdu popačná zpráva a samozřejmě to nikdo neřešil a to bylo prohlášení tehdejšího premiéra Draghiho, když s náhrobním takovým tím, jak bych řekla, obličejem jako, jo, a hlasem prostě takovým vyloženě jak hypnotizér tam prohlásil prostě, jako že nenaočkuješ se, zemřeš, nenaočkuješ se, nakazíš a tak dále, jo, teď všichni jsme to slyšeli několikrát, mluvili jsme tady o to, jo, jako to opravdu to bylo něco šíleného a musím říct, že některý lidi z toho v té Itálii opravdu mají psychické újmy, jo, takže jak by měl být souzen tento člověk, se ptám. Jenže ono je to tím, že když jsi na té správné straně a prostě je to tak jako v tom, tak můžeš de facto říct cokoliv, když je to teda v té politice, že v tom zadání, tak můžeš urážet, můžeš tady vyhrožovat a takovýhle věci. A pak můžeš říkat, že to nebylo míněno vážně, že to byla metafora, že jsi dělala legraci a tak dále a tak dále. Ovšem, když jsi na té špatné straně, tak když něco tvrdíš a řekneš, mohlo to tak být, asi možná, údajně, no tak to nevyjadřuješ pochybnost, říkáš to na 100%, takže prostě
prostě takové. Tak a proto jsem to právě chtěla říci jako příklad vyloženě a bylo mi jasný, že tohleto, Martine, přesně vysvětlíš, protože tím příkladem jsem vlastně přesně chtěla říci toto. Ano. Takže dvojí metr. No, jasně. No bohužel je to tak, když se podíváš na všechno, co se tady děje, tak je to vždycky ve prospěch globalistů. Kdo nejvíce vydělal na covidové pandemii? No byly to samozřejmě korporace, jejichž vlastníci, to je tak spletitý, to je, že nakonec, když teda se to rozplet, když se to podařilo někomu rozplet, tak vždycky dojde k těm stejným lidem, k bankéřům a tak dále, prostě k těm, kteří mají peníze. A já bych to ještě teda dokončil s tím naším soudem, protože tam byla taková věc, která jako lidi pobavila, když bylo vlastně to vyhlášení rozsudku, tak se tam bavili o té, pan soudce tam zmiňoval tu společenskou nebezpečnost a já předtím ještě zmíním, že on říkal, že dneska ty mladí teda jsou na tom internetu a že by je ten pořad teda mohl ovlivnit a tak dále. Já můžu říct, že většina mladých sleduje ty mainstreamové média, sleduje ty youtubery, že jo, Kovy, Standašu a tak dále, takže ti samozřejmě nebudou tyto pořady sledovat a jestliže teda žehrá nad tím, že teda nečtou nějaké knížky a jsou na internetu, teď on je zástupce toho systému, který prostě tohleto způsobil, takže je to taková, je to takový nemá pláč. Nemá právo, jo, si stěžovat. Ale já to teda pustím, protože tam je zajímavá takzvaná ta společenská nebezpečnost a můžeme to okomentovat. Ta závažnost byla značná, no a u zkušební doby tam mi naprosto není žádná sebereflexe, obžalovaní si absolutně neuvědomí, že by udělali něco špatně, z toho důvodu podle soudu bude třeba po delší dobu sledovat, zda budou vést řádný život. Je tam značné nebezpečí recidivy. Proto byla stanovena maximální zkušební doba 5 let. Navíc velice výchovné u spolku bude, pokud ten rozsudek uveřejní na svých stránkách, aby třeba svým posluchačům a sympatizantům ukázal, že bylo něco špatně, i když si to možná nemyslí. No. Tak ano, že bylo něco špatně. Jo, něco bylo špatně. Tak je, já prostě to je fraška. Pan soudce vařil z vody. On musel prostě tam najít něco, musel si to zdůvodnit, ten rozsudek, který tam dal, tu nebezpečnost. To zřejmě ovlivnilo i spousta věcí. Jako jemu to bylo hrubě nepříjemné a i u toho Vladimíra, jak je neposlušnovacího, dokonce ho tam jaksi dokázal, že pan soudce je úplně mimo, že nemá žádné znalosti, co se týká té problematiky. Ne, tam prostě to nebylo na co posadit. Přesně jak oni to říkali, prostě tady nebyl naplněný skutkový stav, takže on to musel takhle si vymýšlet, byly to prostě naprosto lži. A tady ten soudce je asi takovej, si dělá kariéru, potřebuje si udělat kariéru, ono teda na tom trestním právu není to nic příjemného, takže se snaží, aby se dostal na nějaký vyšší post. No. Já jenom tady musím říct jenom jednu věc, ono to vyzní tak trošku nepříjemně. On měl pravdu, že se někde stala chyba, ale ona se stala chyba tam, kde prostě úplně jinde. Takže tam se stala ta chyba, že byly parlamentní volby, lidé volili, jak volili, i přes naše varování prostě si každý volil, jak chtěl, dobře, má na to právo, ale potom jsou takovéhle následky. Jsou takovéhle následky a oni řeknou si lidé, no tak nějaké rádi, to nebude, tak prostě budu poslouchat něco jiného. Ale tohleto všechny, tohle ty média, když to bude takhle pokračovat dál, jak to řekla Lenka Procházková v tom pořadu, který jsme také dávali, tak prostě skončí. No a pak se bude řešit, když tohleto skončí, tyhle ty média, tak se potom budou řešit jednotlivé ty diskuze, takže prostě Facebooky se budou řešit, ano. Bude se řešit i na Telegramu,
to všichni si myslíte, že na tom Telegramu se to nedá vysledovat, dá se to vysledovat. Jo. Takže prostě tohle to takhle bude pokračovat a já musím teda říct, že to je prostě doživotní zákaz u Vladimíra prostě cokoliv říct kritického, protože pak přijde nějaký sluníčkář a řekne, mně se zdá, že tímhle, že tohletou větou řekl nějaký trestný čin, takže prostě tohleto a bude ta snaha té státní moci prostě toho Vladimíra zavřít. No, jo. Tak všichni jste slyšeli, jaká tam byla reakce publika. Samozřejmě, že jsme se okamžitě odvolali, protože se necítíme být vini a nebudeme se podvolovat takovéhle zlovůli. Půjdeme dál a uvidíme prostě, pravda musí zvítězit. Je to teda omleté, ale je to tak. Jako my uděláme pro to maximum. No. Půjdeme dál, je to hodně nepříjemné a bude se to prodlužovat a uvidíme, jak ta vyšší instance, jak to uchopí, jo, jestli o spravedlnost tady samozřejmě nejde, ale i ty zákony tady prostě jsou mimo, teď prostě nedají se na to naroubovat, nedá se to vykládat tak, jako, jak má pan soudce pocit, že to je. Protože ten paragraf 405 je absurdní a já doufám, že se to pak rozčísne. Je to možné, že to klidně i zase se toho bude chtít zbavit i ten vyšší soud, okresní, nebo Městský soud, přesně tak. Tady já jenom bych město, ještě chtěl říct jenom k tomu, že vlastně pan soudce přistupoval vlastně k těm obžalovaným jako i k Vladimírovi, jako k těm největším vyvrhelům a ono teda tam přiznali, že teda jsme všichni bezúhodní a tak dále, ale vlastně pan soudce, když si teda dělá ten obrázek o tom obžalovaným, tak třeba neví, že pan Vladimír Kapal prostě podepsal chartu 77 a tak dále, že byl perzekuován za minulého režimu. No a že jeho otec vlastně byl na tom podobně, protože byl také perzekuován, byl zavřený v Churanových dolech a byl ten život mu to teda hodně zkrátilo, takže vlastně to byl, se to opakuje, tam to mají v rodině, prostě když, to rebelství. A když už se teda bavíme o té výchově, tak jako si měl také pan soudce zjistit, co třeba pan Vladimír Kapal napsal a tak dále, protože soud teda by měl teda jako posuzovat prostě hodně faktorů a tak dále, ale neposuzoval, prostě byla tady debata, kde prostě všichni kategoricky netvrdili, že mají pravdu, bavili se o možnosti, že to prostě mohou udělat někdo jiný, než prostě je ta oficiální verze, no a to se samozřejmě jako dalo pryč s tím, že to tvrdí prostě na 100%, no a výsledek je takový, jaký je. Ano, a že tam byl souhlas s tím, jak to vyznělo ze strany Vladimíra. Vladimír, který je profesionální novinář, vystudovaný, tak nějaký, jak to řekl, amatér, nebo člověk, který vůbec to tak bude říkat, jak se má vést diskuze. Ono, víte, co on tam vlastně byl takový ten, že taková vlastně ta citace, ono v té Katyni to bylo trošičku jinak. To znamená, já když řeknu, že je něco trošičku jinak, tak vlastně de facto souhlasím s tím, s tou verzí, s tím, že mám drobné výhrady. Takže to není... Martine, ale víš co, to už je takové to subjektivní posuzování. Ano, ano. Jo, je to tak, já už bych to teda víc nerozebírala. Bylo to hodně nepříjemné, myslím, že tím, jak slyšíte sami, tak tím prostě žijeme ještě pořád, protože se nás to dotýká, že jo, vždycky si vzpomeneme, nebo Martin to tady přehrává, takže vlastně jsme v tom neustále. Já už bych to opustila, tady to téma. Ještě jenom jo, bych... Protože víš co, já myslím, že spousta lidí to slyšela, ta poslechovost toho těch pořadů, tady těch nahrávek, tak bylo dost. Já myslím ale jednu věc, někdo řekne, že ho to obtěžuje, na mě to také vadilo, já jsem s tím strávil prostě dny, abych to dal dohromady, aby mě nikdo nenařknul, že jsem si to nějak střihnul a tak dále.
Ještě jenom bych chtěl říct, co mě teda strašně teda jako urazilo mě osobně, když byl ten první soud toho, myslím, že to bylo 1. února, tak tam vlastně, když se předkládala ta dokumentace, že toho tvého zdravotního problému, tak soud k tomu přistupoval se značnou nedůvěrou. S tím, že teda jako mu to dlouho trvalo. On to totiž vůbec, protože my jsme to tam dávali, to potvrzení od lékaře, tak jsme to dávali hned, ještě než jsem šla na tu operaci a ono to bylo asi nepříjemné tomu soudci, že mu to komplikuje život, protože možná, že už byl rozhodnutý, že to ukončí hned při tom prvním stání. To je klidně možné. Jo, takže se na to teda díval tímhle způsobem. Samozřejmě, že jako je to nedůstojný a on se vůbec k tomu, když to tam advokát poslal, tu zprávu, tak vůbec se k tomu nevyjádřil, takže do poslední vlastně chvíle jsme nevěděli, jak se k tomu postaví. Bylo přesto, že to dostal oficiálně, tak prostě se k tomu nevyjádřil. Tak je to takové nesolidní jednání, ale jak vidíš, tak se nemůžeš tomu divit, protože tenhle člověk jedná na objednávku systému policie, ministerstva vnitra, tak jako co k tomu dodat? Jasně. Takže to je asi tak zhruba všechno. Já jenom ještě takový dovětek, že vlastně on už tam u toho prvního stání v tom únoru tam řekl, mě nepřesvědčíte a tak dále. Ano, no to mi teda on přišlo. Už měl na to jasně dá. Přitom on má být nestranný, že jo? Jako to je první předpoklad, jako soudce má být nestranný, ale jak vidíš, tak si tam kouzlí. A někdo řekne, proč tady dáváte takové dlouhé záznamy, protože my, to je naše jediná obrana, to znamená mainstream něco napsal, že jsme popírali zločiny a tak dále, není to pravda, takže jsme chtěli našim posluchačům umožnit, aby si to celé poslechli, aby slyšeli argumenty obou stran. Já ti děkuju, Martine, protože ti to dalo hrozně moc práce, opravdu Martina tím seděl dlouhé hodiny, aby všechno na sebe navazovalo, aby tam nebyly, protože se to dělalo vlastně z dvou nahrávek různých, se to dávalo dohromady, tak to muselo přesně sedět, takže skutečně s tím byla velmi náročná, nimravá práce a jako stříhat to tak, aby to sedlo, je fakt náročný, takže Martine, díky moc. A já už bych teď dala slovo Monice, protože ta je úplně upozaděná a nemohla se pořádně vyjádřit. Takže Moniko, teďka prostě to, teď máš slovo, ty, je to tvoje. Ano, já se samozřejmě vůbec necítím upozaděná, protože to, co se týká vás, tak to je blízké i mému srdci, takže samozřejmě jako také děkuji Martinovi, umím si opravdu představit tu práci, kterou nad tím musel udělat. Děkuji za statečnost jak Vladimíry, tak tvoji, Soni, protože samozřejmě jsem se při té frašce jsem se samozřejmě často na tebe dívala, protože jsem si v tu chvíli říkala, kdybych tam seděla já na vašem místě, tak nevím teda, jak bych to asi vzala, takže jsem měla určité obavy a jako klobouk dolů ustála z toho i Vladimír, oba jste byli stateční, takže to bych k tomu určitě chtěla říct. A ještě bych chtěla teda připomenout, když už teda končíme toto téma procesu na Svobodné rádio a Vladimíra Kapala dalším, tak bych jenom chtěla připomenout, že já sleduji již dlouholetý další politický proces a to je ten proces například právě proti Matteu Salvinimu, jo. Takže to už trvá několik let. Salvini za to, že chránil hranice vlastní země, riskuje až 15 let vězení a další proces se bude konat opět tento měsíc 24.3.2023. Takže ta fraška se děje všude možně. Ostudná věc, ano. Ale já navrhuju, aby jsme si připomněli teďka to velké téma té inaugurace našeho nejlepšího prezidenta z prezidentů, našeho hodnotového prezidenta Petra Pavla. Tak,
Co vy na to? Jak se vám to líbilo? Jaký máte postřehy? Já vám potom k tomu také něco pustím. Já jsem to teda, musím se přiznat, moc nesledovala. Některé momenty mi vlastně sdělila i Monika. Jako všimla jsi si tohoto, já říkám ne, nevšimla mě, to je teda jako hodně, hodně nepříjemný, jo, takže já jsem to ani vidět nechtěla, mě to prostě je odporný, bohužel, no, protože já vidím, trošku jako se dívám dopředu, je to člověk, od kterého, my ho nemáme přečtenýho, je to nečitelný člověk a je otázkou, jak se zachová v mnoha věcech, jestli bude jenom dělat, vykonávat to, co mu jeho nejbližší na hradě Kolář, co mu bude diktovat, a nebo jestli bude mít taky, nebo používat svůj rozum a bude osobností, ale já tam nevidím tu osobnost v něm, jo, bohužel, no. Takže spíš si myslím, že je to loutka a abych se dívala na loutkovou inauguraci, to se mi teda fakt nechtělo. Takže Moniko, ty o tom, ty tam máš nějaké ty postřehy, takže se k tomu vyjádři. Ty jsi to sledovala? Ne. Takže já bych řekla ze svého zase, já mám naprosto stejný pocit jako ty, Soňo. A jako ty informace se ke mně hrnuly přes zprávy ostatních. A já, jak jsem řekla, já jsem ještě dost dobře nestrávila ten soud z toho minulého pátku a tak jsem jako opravdu na loutkové divadlo jsem neměla náladu a ani mi to teda nechybí, tak jako ty, že jo, samozřejmě budeme žít činy, které nastanou a jaké nastanou, tak jak si řekla přesně ty, nevíme, protože opravdu neumíme odhadnout a to jako co nás spojuje a nejenom nás, ale mnoho dalších lidí, jsou obavy z budoucnosti. Jo? Takže ty obavy tady samozřejmě jsou a jako to, co jsem ti poslala, tak to jako mě bylo zasláno. No, a když tak, kdyby si to zmínila, o co jde teda? To je to málo, jako co mě stačilo k tomu, abych teda, abych nelitovala toho, že jsem nesledovala, nesledovala tu inauguraci, že jo, mně stačilo prostě vidět jako cizí státní vlajku vedle naší na hradě, že jo, a to si myslím, že Že není zrovna jako... No, mně to už přijde, že to je spíš jako okupační vlajka. Ale já jenom chci říct, že samozřejmě tady byli také nadšení občané někteří a měli tam takový názor, se kterým by třeba možná na něco by člověk mohl částečně souhlasit, ale teda tady vidíme... Můžeme si to okomentovat, schválně si to teda pustíme, ať je nějaká legrace teda, jo? No, Janov Uřenska. Skoro Švýcarsko. Děčína. A proč jste sem dneska vážili tu cestu? No, abychom mohli pozdravit nového pana prezidenta. Já vidím, že vy máte placku pana prezidenta Havla a teď už i nově zvoleného pana prezidenta. Tak co pro vás ten okamžik, to dnešní jmenování znamená? No, konec trápení. A jak byste zhodnotili působení Miloše Zemana v jeho funkci? No, já už snad ani nemám slov. Dobře, taky to dobře, že škoda slov. Je potřeba brzo zapomenout. No. Propadliště jen skončí. Jsme se těšili na tuhle změnu, my jsme jezdili na všechny demonstrace milionu chvilek a je pravda, že když byl zvolený pan Petr Pavel, tak jsem říkala, musíme to nějak ukončit tohle z toho a ukončíme to, že pojedeme do Prahy na inauguraci. Do kolika se tady dneska chystáte zůstat? My tady budeme v Praze spát, máme tady kamarády, takže chceme přejít a pak
pak na, na katedrálu se koukneme už v televizi pak. Tak vám děkuji za rozhovor. Tak. No Martina, já k tomu nemám co říct, no tak byli to příznivci Pavla, ano, jako když se podíváš, jak někteří lidé reagovali na, na Miloše Zemana, tak já jenom musím si přát, ne přát, ale uvidíme, dá to budoucnost, jak to bude vypadat a jenom aby náhodou ještě prstíčkem nehrabali a nechtičkem nekopali, protože nikdo neví, co bude. Jo. Už jsem se k tomu vyjádřila. Prostě já bych k tomu řekl jenom jednu věc, byť máme k Miloši Zemanovi výhrady, protože ty poslední dva roky vlastně to už není náš prezident, tak byly prostě situace, kdy se víceméně tomu se snažil vlastně toho národa nějak zastat, snažil se chovat pronárodně, takže já si nemyslím, že Miloš Zeman skončí v propadlišti dějin, jak si to myslí tito dva starší lidé. A jako vidíte, že vlastně ta náplň je tak jako, to je vlastně asi ten správný život, ten řádný, že chodit na ty demošky toho. No ale mně to přijde, chvílek. Že někteří lidé jsou tak zapouzdření ve své nenávisti, že už ani nechtějí akceptovat i třeba dobré věci, které ten Miloš Zeman udělal, nebo špatné věci, kterým zabránil. Oni si to nechtějí vůbec připustit, že... Je to každého pohled, ale říkám, já v sobě tu nenávist vůči němu nemám. Jo. Některé věci neudělal úplně špatně, ale na konci svého období, zvláště poté, co byl nemocný covidem, kdy opravdu vlastně se chtěl zasloužit o to, on si přál, aby očkování, ta vakcinace, aby byla povinná, no. Takže to byly takové některé momenty, kdy opravdu jsem si říkal, ten člověk už je fakt hodně jako mimo nemocnej a už na to nemá, aby měl nadhled. A pak se mi docela i třeba nelíbilo to osazenstvo tý prezidentský, toho týmu tam, až na pana Ovčáčka, který mi přijde, že opravdu to je hodně slušný člověk, taky se do něj opírali tady ti pravdoláskaři, úplně nechutně ho dehonestovali, to se mi teda vůbec nelíbilo, když už teda jsme u toho, ale jako celá ta skvadra, Minář a podobně, ta mi smrdí a myslím si, že Miloš Zeman už ani neměl pořádně přehled o tom, co se skutečně děje, že měl jenom omezené informace a protože už fakt to nezvládl, byl nemocný, že jo. Takže už byl někde jinde, než byla ta realita. On už prostě někde zůstal mimo. Já nevím, jaký máš ty pocit, Moniko? Naprosto to samý, já k tomu fakt nemám vůbec co dodat. I co se týče toho týmu, i co se týče Jiřího Ovčáčka a všeho, co jsi řekla. Prostě je mi líto, pana Zemana jako nemocného člověka měl jistě dost práce sám se sebou a myslím si, že spousta informací se k němu ani nedostalo. Mm-hmm. A tak já bych mohla třeba se říkat, no on byl takovej, on ani neudělal žádný abolice a nebo milosti, tamhle to dal lidem, kteří kupčili s drogami. Ano, jo, nebo paní Nečasové a takovýhle věci. Jo. Tady byly politické procesy a on vlastně, který se považuje za demokrata, mohl nějaké ty milosti tady v tom směru teda udělit. Byť vím, že to musí podepsat i premiér, ale to by byla otázka dohody. Vždycky je to něco za něco, takže mohl v tomhle směru něco udělat, neudělal to, úplně se na to vykašlal. Vykašlal se na lidi, který mu dali hlas. Bez těch hlasů, bez těch voličů Miloše Zemana by nebyl býval prezidentem a on pak fakt už se na ně úplně vykašlal, tak tohle to mě tak jako mrzí a to ne z toho pohledu, že se to týká Svobodného rádia. Dobře, my se budeme rvát dál. Budeme se rvát díky našim příznivcům, díky podpoře, obrovské podpoře vám všem, prostě to bylo něco tak úžasného, jako já, když jsem tam seděla, viděla jsem ty lidi, tak já jsem vlastně, že se vracím k tomu procesu, tak já jsem vlastně byla ve výborné společnosti.
Až asi na 4 lidi, jo. Ale jinak to bylo úplně, to byl skvělý, skvělý tým, skvělý obecenstvo, no prostě to bylo po téhle stránce, to tak jako bylo pozitivní a člověka to uklidňovalo. Jasně, že potom, jo, jak do toho zabředne, do toho bahna, tak to, ale bez těch lidí by to bylo opravdu hrozně moc těžký. Tak vám všem děkuju, protože za podporu, víme, že prostě ten advokát, je to, je to náročný finančně a já vám moc krát děkuju, protože jsem to mohla zaplatit a máme další stání, ale tak fakt jako strašně se mi těžko o tom mluví, protože bych musela jenom v samých superlativech. Děkujeme moc krát, fakt děkujeme vám, prostě vy jste zachránili rádio, díky moc. Musím říct, že skutečně ještě tady jedna věc, já taky musím poděkovat tady paní Bobošíkovi, která prostě se nebojí tohleto zmínit, jo, i prostě panu Vrábelovi, byť víme, že prostě tam jsme ho kritizovali, ale my vlastně pana Vrábela máme rádi a protože ho máme rádi, tak prostě ho kritizujeme, protože prostě to s ním myslíme dobře. A já musím říct, že paní Bobošíková teda jako skutečně se taky nás zastává. A ještě jednu věc, samozřejmě Lenka Procházková, Nová republika, Ivan David a tak dále, to jsou lidé, kteří skutečně jako bojují za ty správné věci a já bych samozřejmě všem těm chtěl poděkovat. Je smutné, že některá takzvaná alternativní média prostě nezmínili třeba ani toho pana Skálu, který tam chodil, že jo, konkrétně, že jo, Svobodný vysílač a tak dále. Prostě já si myslím, že jsou tady nějaké principy, že i když někdo říká nějaké věci, které třeba kolikrát jsou, já nevím, zavádějící a tak dále, tak prostě má právo prezentovat své názory. Já ještě ti řeknu, jako samozřejmě, že i na tom Svobodném vysílači tam byly teda taky nějaké kauzy a že my jsme vždycky toho Pavla Hlávku podpořili. Ano, no? Ano. Vždycky jsme prostě řekli ano, jako, protože ta alternativa, ať je to jak chce, tak by tam měly být přitom jako ne vztahy, ale ta podpora by tam měla být. Jo. Ano. Protože to, co se děje tam, tak samozřejmě se bude pak dít i tady u nás. Bude se tyto kauzy všechny, jsme nepříjemný, nehodíme se a tak dále, takže to čeká, dá se říct, že vlastně všechny média, která budou mimo ten hlavní proud, mimo tu pravdu, která se tady takhle říká a přitom víme všichni, že je to pokrytectví a že ta společnost je postavená na lži. Já prostě musím říct, že jako je potřeba udržet prostě tu svobodu. Jo. Jestliže já můžu s nikým nesouhlasit, můžeme se o tom debatovat, ale je to prostě svobodné právo prostě říct, ale tenhle ten řekl, není to tak, je to blbost, ale prostě může to ten dotyčný říkat, takže já jsem proto, aby ta svoboda slova se udržela a musí opravdu všichni na tom zapracovat. Víš, mě to Monika zmiňovala, tehdy ten projev toho Draghiho a ten dopad na, vlastně na ty občany, na tu populaci, jaký byl, jak tam byli všichni strašně nešťastní a to ještě my jsme se říkali, že jsme na tom teda líp než je Itálie. Teď je to opačně. Já to vidím, že jsou to takové periody a že vždycky ti lidé se musí, protože také volili tak, jak volili, že jo. Taky Léga by sama nemohla dát jako vládu, potřebovala k tomu partnery a ti tam byli tak špatní, to byly to 5 hvězdičky a ještě tam byl další, ale tak jako s těma se ta vláda dělala velmi špatně a byla to jenom otázka času, než zrada, kterou tehdy ten Conte a 5 hvězd, než to spáchají. Takže ano. Takže teďka je to opačně, vy přece jenom máte tam lepší atmosféru, než je tady u nás. Říkám, je to o tom, jak budou lidi volit, jak co si zvolí. Do budoucna je to čím dál horší, protože ty manipulace a právě ty média, ty jsou jednostranný. Tady není taková ta regulární soutěž politických stran, není. Tady je to jednostranné.
A tím pádem to bude vždycky mnohem, mnohem horší, protože ta situace prostě tomu nahrává. Takže Moniko, co u vás ještě? Já. No tak samozřejmě to, co tam máme dnes, je mnohem lepší, než co tady bylo včera. Takhle není to úplně ideální vláda, mluvili jsme o tom, že jo, samozřejmě, ale tak je to o spolupráci a dá se říct ještě hlavně na dohledu činů, že jo, vlastně premiérky. Ano. Jo, tím, že tam je vlastně Forza Italia, Berlusconi a Lega Salvini, tak samozřejmě je to velice dobře, protože se koriguje nějakým způsobem to, co se děje. Samozřejmě úplně na všechno nemají jakoby 100% dosah, jako tam jsou ty procenta, že jo? Takže co si budeme povídat, když se o něčem hlasuje a tak dále. Takže oni, když se domlouvají na některých těch krocích, tak tam třeba, já nevím, Lega chtěla mnohem jakoby restriktivnější ty třeba podmínky, co se týče imigrace, že jo, no ale jako bohužel Lega nemá ministerstvo vnitra, má tam teda samozřejmě v zastupitelství, že jo, jakoby ne teda předsedu, že jo, nebo nemá ministra, ale má tam samozřejmě lidi na nižších postech, ale jako není to tak, nemůže jak rozhodovat. Jsme si asi představovali, teď zrovna probíhal další, jakoby probíhalo řízení a nové jakoby restrikce, návrhy, že jo, na vyšší jakoby tresty pro ty pašeráky a tak dále, jo, ale jako není to tak restriktivní, jak by to udělal, kdyby to bylo třeba ze strany Matteo Salviniho, bylo by to restriktivnější. Každopádně to nikdo od Meloni nečekal, protože to vypadalo jako, že ona bude právě ten největší, jakoby ta největší brzda nelegální migrace a že prostě ona vlastně se udělala na tom prohlašování jako akusticky vysokém prohlašování, kde teda všude hlásila jakoby lodní blokády a tak dále, i když samozřejmě věděla, že to se nemůže udělat, no ale tak jako naštvaný lidi, že ho slyšejí toho, kdo křičí víc, no a takže samozřejmě je to celkem jakoby ne úplně ideální dle mého, ale tak jako ano, jsou tam samozřejmě zlepšující návrhy, než teda co samozřejmě bylo v bývalý vládě, Draghiho vládě, tak jako jsme na tom lépe, než jsme byli, ale jako říkám, já jsem se o tom vyjadřovala vícekrát, jako pro mě prostě je jedině dobře, že ta Lega tam dokáže nějakým způsobem s tím s Forza Italia vlastně kontrolovat a nějakým způsobem dokonce se teda i navrhovat jako zákony, věci a proudy a tak dále, než kdyby to mělo být jenom na Meloni, protože tam si myslím, že by to zas tak úplně ideální nebylo. A není to ve všem ideální. Jo, to si musím prosím říct. Tě, ona si postavila vlastně ten výsledek volební právě na tom, že se stavěla proti migraci, víš, jako velmi, velmi ano. Důrazně. Ano, její přesně, projevy tak. V parlamentu byly fenomenální, bylo opravdu naprosto, dobrý rétor, všechno, jo, ale potom jako skutek trošičku svědčí o tom, že je členkou, a ty jsi na to upozorňovala mnohokrát, že je členkou Aspen Institutu, takže tam je jasné zadání. A já se tě teď zeptám, hnutí pěti hvězd zradilo tehdy Ligu Salviniho a dalo se dohromady s PD, teda s demokratickou stranou. A já jenom mě
Já mám jenom takový pocit, že vlastně tím, že ona trochu, ne trochu, ale docela zásadně změnila ten svůj náhled na řešení určitých věcí, jestli by nemohlo dojít třeba k takové situaci, že by udělala to samé, co pět hvězd. Jo, rozumím tvým obavám. Jako, myslím si, že jako úplně takhle to asi nebude, protože i její voliči vlastně jsou oni sami velice jakoby zklamáni, speciálně teda její zahraniční politikou a vlastně tou promenádou v Kyjevě, no tak to úplně jakoby lidi, no ale jako to nebylo překvapení, jo, to jsem naprosto říkala jasně jako ještě před volbama, že prostě to takhle bude, ten Aspen prostě to má v agendě, že jo, a tak dále a ona se tím netajila, jo, toto jsme věděli, to nebylo překvapení, jo, ale jak vidíte, tak jako voliči se neinformují o všech možných eventualitách a oni koukají jenom na jedno a nebo na to jedno téma, které je prostě zajímá a nebo které se vykřičí úplně jakoby nejvíce, jo. A tam je to bylo vlastně na dvou tématech, to znamená teda nelegální migrace, že jo, a potom teda tím, že aby se vlastně dostala, aby dostala tak vysoký konsenzus, tak zůstala mimo Draghiho vládu, takže tam jako dostala vlastně ty protestní hlasy jakoby těm od těch lidí hlavně teda, který byli proti povinnému očkování, takže tito lidé, kteří dali proti protestní hlasy, tak ty už jsou zklamáni. Jsou zklamáni i jako mnozí i ty skalní, protože já s nima mluvím, jo, s těmi možnýma lidma, jo. A oni prostě nesouhlasí s tou naprostou jakoby podřízeností jakoby na to a tím konáním jako co se týče této části zahraniční politiky a mysleli si, jak se všemu prostě že se k věcem jakoby postaví mnohem razantněji a teď jako lidi i na sociálních sítích to mezi sebou jako v těch třeba různých čatech, že jo, si píšou, že jo, protože to jako mimo ty, který jako se kterýma třeba jsem mluvila já, jo, tak tam prostě vidí najednou takové to jakoby ohlazení, jo, jak bych to řekla, těch výkřiků, ano. Že najednou je to takové, jakoby najednou moderovanější všechno. A jako není to tak, jak to se zdalo. Jako na druhou stranu je jasné, že všechno se nedá udělat hned, jo, za měsíc, za dva, za tři, jako jo, samozřejmě jsou tady velmi dobré věci, které se dějí, jo, jako musím říct, že to jako je mnohem lepší, než to, co se děje u nás. Vezměme to takto, když to budeme chtít srovnávat. A Matteo Salvini, ten si buduje naprosto úžasnou jakoby podporu na národním trhu, i když samozřejmě v mezinárodním měřítku se nikdo jakoby nezajímá o činnost nějakého ministra dopravy, že jo. Ten samozřejmě jako ve světě rezonovaly spíše ty zprávy, když tamhle jako bránil těm nelegálním migrantům a prostě toto téma bylo jakoby slyšitelnější na celosvětovém měřítku, ale nicméně v tuto chvíli Matteo Salvini dává možnost lidem, on tvoří pracovní místa, on otevírá jakoby stavby, které patří pod ministerstvo dopravy a tedy i infrastruktury, to znamená silnice, železnice, mosty a tak dále, projekty, které čekaly na realizaci až 40 let. Jo? Takže tady on otvírá veškeré tyto úplně divně zablokované
projekty, které byly potřebné samozřejmě po přezkoumání. Takže ty lidi i v těch některých lokalitách, kterých se to týká, kde opravdu není moc pracovních příležitostí, budou mít možnost si na sebe důstojně vydělat, protože takové stavby, že jo, trvají déle, to není za jeden měsíc, silnice, mosty a tak dále, jo, takže samozřejmě na tom národním, v tom národním měřítku jako má obrovskou podporu a samozřejmě ten konsenzus se jakoby vrací, že jo. Určitě, a určitě to je důležité. Pro tu ligu je to naprosto ukázka toho, tak jak je vždycky konala, jakože fakta prostě a práce a ne teda řeči a pak jako skutek utek, jo. To ano. Zase jako je nutno říci. Určitě máš naprostou pravdu. Salvini se chová jako hospodář, a Itálie je pořád, řekla bych, oproti nám je šestkrát větší, co se týká počtu obyvatelstva, 60 milionů, je to tak, Moniko? Ano. No, ještě taky oprav. Jo. Takže je to větší zem, je tedy také více sebejistá, než jsme my. A my se tady připadáme, že vlastně všichni se podvolujou se těm svým páníčkům, řeknu, Americe, Bruselu a tak dále. A taková ta hrdost tady teda vůbec není. Já ji tady jako marně hledám a divím se, že když se podíváš do poslanecký sněmovny, tak strana, která by měla být konzervativní, ODS, podívej se, k čemu teda pod vedením Petra Fialy, jako k čemu se dopracovala, i když dneska jsem teda docela zachytila jeden okamžik, který mě mile překvapil, kdy teda jedna poslankyně ODS se v parlamentu vyjádřila k Pavlovi Novotnému, který uráží český národ. To mě docela překvapilo, že vlastně se vyjádřila velmi negativně k tomu, jakým způsobem se chová, jak reprezentuje i ODS. On je na to ještě hrdý, on říká, že je VIP člen a takovýhle věci. Takže doufejme, že z toho ODS vyvodí nějaké důsledky a že snad trošičku se k těm kořenům, že se pochlapí a vrátí se k těm kořenům to, co jako ODS dříve bývala, ještě teda za dob Václava Klouze. Jinak k té infrastruktuře, o které jsi mluvila v Itálii, ano, je velmi důležité takovéhle velké projekty nezanedbávat. Když se podíváš do Ameriky, co tam se teď děje, tam vlastně ty vlakové svršky, ty kolejové svršky, na to se úplně, když se řeknu, vykašlali, zanedbali to a dochází tam k takovým katastrofám ekologickým, vykolejení vlaku. To už, myslím, je už asi čtvrtý vlak, který teď vykolejil. Je to něco hrozného. No, takže ale Salvini mu tleskám za to, že uskutečňuje takovéhle velké investiční celky. No ale my tady prý taky teda Povídej, Moniko, já nemusím bych tomu dodat. No, já k tomu jenom jsem chtěla říct, že ještě možná si někdo klade otázku, proč to bylo všechno takto dlouho blokováno. Tak samozřejmě se jednalo o peníze, to je jasné, ale hlavně se jednalo o působení ekologistů, jo, jak bychom to mohli nazvat, těch různých prostě klimatických teroristů, kteří právě blokovali různé právě práce. Jo. Takže ještě jenom na doplnění. Tak povídej, Martine.
My máme také takové ty projekty, ale my máme takové ty projekty, takové ty lepší, například boj proti dezinformacím, různé takové ty nášivky s těma, s těmi pytly. Ale zajímavé, že ministerstvo vnitra, když se potom něco takového vyvěsí na to, tak vlastně tam vlastně jsou zrazivé okna, nikdo se o to nestará. Ale důležité je, jak vypadáme před našimi evropskými a světovými partnery. Když ty okna, to je prostě to je prkotina, ať se to, já vím, že to zanedbali, nebo, ale tady to jsou silnice, že to jsou prostě třeba městské okruhy a tak dále. A to, tohle tady chybí tady za celou tu dobu, co, jsou, co je teda po roce 89, tak se tady vlastně pořádně nic nepostavilo. Blanka, ano, je výborná, ale nestačí, protože jí zahlcuje veškerý proud aut, který potřebuje se dostat na druhou stranu Prahy. Nemůže použít žádný severní okruh, neexistuje. A když to vezmete dole přes tu jižní spojku, tak to je taky zase už předspaná, protože ta automobilová doprava a množství aut se neustále zvyšovalo. Takže to prostě nestačí. Ostatní velká města v Evropě si to vyřešily. Prostě ty okruhy jsou řešením, ale tady se peníze rozkradly a propásla se doba, kdy to bylo ještě jednodušší, protože neustále se vlastně ta Praha rozšiřuje, to je jak Chobotnice. A výkup pozemků a to všechno, to je daleko komplikovanější. Takže propásla se doba, kdy se to dalo uskutečnit docela ještě jako nějak jednodušeji. Teď je to složitější a taky je to všechno dražší. A co bude do budoucna, po té, co se zdražily energie, to bude ještě velký horor, proto spousta podniků bude krachovat a co se týká stavebnictví a dalších odvětví, které drží ekonomiku státu, tak ty jsou tedy také na tom velmi špatně a s obavou se dívají do dalších dnů, jak vlastně to všechno zvládnou, protože materiály nebudou. Všechno bude velmi drahé. No, tak asi toho okruhu kolem Prahy, toho severního, tak se hned tak nedočkáme. Tam by byl potřeba most postavit. Teď máte most, který je v Suchdole a potom jsou to až Kralupy. Jo. Tam prostě to chybí, tam chybí ten spoj. Velmi chybí. No, ale to nevadí, vy tam budete mít ty různé elektrokoloběžky a takové ty věci a kavárna uprostřed silnice a tak dále. No, tak... Ale Martine, ty si děláš srandu, ale já už jsem viděla několik videí normálně na koloběžkách, na těchto koloběžkách normálně na dálnici, jako jo. No, to mám několik videí. No, normálně s tím jeli na dálnici. Ano, jako jo, tak... Jo, třeba jsou takový ty uzle, že jo, tak jako šílený tam prostě ukazoval jeden řidič, že jel 60 a nemohl tu koloběžku vůbec předjet, jo. Ano. Takže taky se mluvilo právě na ministerstvu infrastruktury, že by jako se měli omezit zřejmě teda v tomto případě i jakoby prodej těchto koloběžek přesahující určitou rychlost, že jo, to nebezpečný, že jo. Ano. Ne. Ale a v tomto případě je to nebezpečný i vůbec pro celou, jakoby, pro ty pro ostatní. Dopravu. Ano, pro si ostatní že? Účastníky dopravního provozu. Dobře. Ano. Takže ale... i chodce, ale ty samozřejmě na dálnici většinou nejsou. No, to je pravda, ty tam nemají co dělat, ale jako i ty koloběžky jako někdo. Nesmysl. Ano. Přesně tak. Ano. A víš, je, vždycky jsou zatím peníze, jsou firmy prostě, které vědí, že tohleto jako bude vláda podporovat, že tam budou finance a tak dále, jo, z Evropské unie. A tak nedělej nic jiného, než že se chovají tržně. To znamená, že i každý nesmysl, který je ekologicky velice náročný, protože všechny ty baterie a tak dále, to všechno prostě
potřebuje energie a znečišťuje to životní prostředí a než se to dostane tedy k tomu finálnímu spotřebiteli a poté, co je tam nějaká doba expirace, že jo, baterek a tak dále, no tak se to musí zase zlikvidovat a to bude taky náročné na likvidaci, ale přesto jsou firmy, které na tom vydělají peníze, no a proto to budou prosazovat. Já bych tady dodal, když jsem si vzpomněl na ty naše důchodce, jak jsou nadšené z toho našeho hodnotového prezidenta, tak ono prý ten zákaz vlastně spalování dřeva v kotlech a v krbech, tak ono se to odložilo. Tak mě by jenom zajímalo, jak ti to dva lidé, že ta paní a ten pán, jak budou se tvářit, až teda skončí tyhle ty ejchuchu, ty demušky a pojedou třeba na chatu a najednou třeba za 2 roky zjistí, že budou muset vyhodit kamna, krp nebudou moc používat nebo budou muset k tomu platit nějakou extra daň. Jestli to bude takhle, jestli to takové bude také v pohodě, jo? Jestli to teda jako si taky tak odechnu a řeknu, nebo to nevadí, že jo, my ten plyn máme, že jo, tak já beru těch 20 tisíc, no ty taky, že jo, no tak já nevím, jak se na to budou tvářit. No, tak teď budou šťastní, protože tam mají jiného prezidenta, tak budou šťastní, že si nesmí topit v kamnech a podobně, tak už si to, tak jim to nebude vadit. Prostě to budou dělat s láskou a s trpělivostí. Tak. A my si s trpělivostí a s láskou dáme přestávku, co mi na to? Dáme si 5 minut, jo, zahrajeme si něco, Martine, co jsi tam vybral? Zahrajeme si toho rebela, ten, co jsem smírat, toho pana Ortela, cestu si dáme. Jo, zakázali hrát a zakázali zpívat. Ano.
Jsme tady zpátky v druhé části pořadu Večery pod lampou s Monikou Piloni. Moniko, slyšíš mě? Ano, jsem zde. Výborně, výborně. Tak budeme pokračovat. Já se tě zeptám, takhle zítra je 11. března a bude demonstrace v Praze proti drahotě. Proti bídě. Proti bídě. Ty tam půjdeš? Já určitě budu dělat nějaké fotky, mám sraz s několika lidma, který přijedou, přijela mi kamarádka z Itálie, která se půjde podívat, takže určitě budeš. Něco poreferuju. No. Mm-hmm. Já, my jako Svobodné rádio, tuto akci podporujeme. Podporujeme, protože říkáme, že je potřeba se postavit tomu aspoň nějakým způsobem, prostě vyjádřit tu nespokojenost. I když mě tam trošku chybí, že ano, drahota tady je, jdeš do krámu, je to hrozný. Já ještě teď trošičku teda od toho tématu té demonstrace odbočím k té drahotě, kterou tam deklarují, že jdou proti, že to je proti té drahotě, tato demonstrace. Protože když jdeš do obchodu, tak je to opravdu něco strašného. A já jsem si vzpomněla na to, jak ty jsi vyprávěla nebo mluvila o tom, že v Itálii, že tam byla nějaká stížnost na obchodníka, který předražil kafe a on vlastně tam byla nějaká pokuta, něco tam byly nějaké represe, protože to kafe bylo moc drahý. Jak je to tam u vás? Je tam spousta obchodníků, spousta kafeterií a různých barů a tak dále. Jak to tam je vlastně s těma cenama, když tady u nás, v Praze, jak se podívej, jak to kafe je velmi docela drahé. Jo. Je. Jak je to v Itálii? Tam to kafe je levnější než tady u nás. Tak běžně je mnohem levnější, bych řekla, protože já teda budu říkat ceny, které jsou průměrné na severu, a to je za cappuccino přibližně 1,30 euro až 1,50 euro. Jo? Ano. Ale samozřejmě pak tady máme místa, které jsou poblíž nebo v centrech měst, kde jsou turistické zóny, památky a tak dále, tak tam samozřejmě ta cena je jiná, tak jako je cena jiná na Václavském náměstí a jiná je ve Strašnicích, třeba řeknu jen tak například. Jo? Jasně. Ale samozřejmě s určitou cenou, jakoby, co se týče v turistické zóně, člověk i počítá, že? Ale pak jsou samozřejmě ceny, které jsou mnohanásobně vyšší. A teď jsme třeba mluvili tenkrát, to byly z Benátek většinou, to i na sociálních sítích lítali kolikrát třeba účtenky, že jo, a tak dále. Ano, je tam, samozřejmě jsou tam úplně v centru Benátek, jsou kafetérie, jsou tam historické kavárny, kde je v servisu nebo v té ceně té kávy, když si někdo sedne,
tak tam je započítán samozřejmě orchestr a veškerá vlastně ta, je tam započítaný vlastně cena za ten, za to povolení vlastně, za tu okupaci toho veřejného prostranství, ale hlavně, no a samozřejmě tam v tom platíte i to, že vidíte právě, já nevím, třeba na katedrálu svatého Marka a tak dále, jo, ale je to regulovaný tím, že ty ceny musí být vyvěšeny, ten ceník musí být vyvěšen. Takže já musím říct z mé strany, když jdu do Benátek, tak přímo úplně v centru je kavárna, kde opravdu ta káva, když si sednete, tam je živej orchestr, všechno možný, že oni, oni tam okolo vás krouží ve fraku, jo, prostě, a máte to tam prostě úplně jako by tip-top, jo, no tak tam ta cena je opravdu obrovská, jo, fakt obrovská. A je záleží, a teď záleží ale jenom na vás, jestli vy to akceptujete, že jo? Jasně. Protože když vy si tam dáte to tu kávu jako Italové, jak se říká na stojáka, protože Italové si většinou k tomu fakt nesedají, jo. Ty jako to prostě tam je zvyk, jako že přijdou, že jo, k tomu pultu toho baru, protože oni ty kavárny nazývají bary, že jo, pro ně to jsou bary, tak tam prostě přijdou a ve stoje si vypijou buď teda tu kávu z toho náprstku, jak já tomu říkám, což já si teda nikdy nedávám, protože to by mě akorát tak podráždilo jako chuťový bunky a necítila bych ani jako, že jsem něco polkla, takže já si dávám vždycky kapučíno a mám teda pocit, že něco piju. Já jako zásadně si sedám teda, kde to jde, ale když jsem v těch Benátkách a třeba chci si opravdu prohlédnout ten, to nádherné prostředí, to místo toho, toho paláce prostě, kde teda byla ta historie, kudy teda prošlo spousta zajímavých lidí, že jo, před, já nevím, stalety, jo, takže jenom toho takového, jo, takže si tam třeba jdu na to kafe, vypiju si to na stojáka jako Italové, no a platím za to třeba 50 korun na naše, jo, protože tam samozřejmě ty ceny na stojáka jsou úplně normální, nebo je tam místo třeba euro, já nevím, 50, vás to může stát 2 eura, nebo maximálně 2,50 €, jo, což je normální cena jako tady i na vesnicích dneska, jako a nejenom v Praze, ale tam je to opravdu, ten ceník tam visí, jo, takže to záleží právě na tom, aby ty lidi si toho všímali, ale samozřejmě je teda dobře, nebo bylo by dobře, že jo, samozřejmě to i upozorňovat, no, a ne, že jako třeba někdo tam jde a nevšimne se toho. Nicméně ty pokuty, ano, někdy byly, někdy se opravdu stalo, že ty lidi byli právě odsouzení k pokutě, právě protože nebyl ten cení, právě protože ten ceník nebyl viditelný, nebo že ten ceník tam třeba chyběl, nebo nebyl, jo. Ale takže vím, že byl jeden případ, že si tam nějakýho stěžoval, že cena za kávu byla nepřiměřená a on skutečně jako nějak dosáhl, jo, toho, že ten obchodník ty ceny musel snížit. Něco takového tam bylo, že si prostě stěžoval, že ta cena tam, asi to nebylo tak exkluzivní místo, jo, zřejmě to bylo někde, a tak, takže jako dosáhl toho, no, že tak jako ono záleží kde, jo, jako když se podíváte, když pojedete do Florencie a sednete si do první kavárny vedle nádraží, tak tam máte cappuccino za 5 euro, to je opravdu nepřiměřený. Sice můžeme říct, jsme ve Florencii, ano, ale u nádraží jako opravdu. Jasně. Jako to. Já totiž jako jsem chtěla u letiště a u nádraží prostě za 2 euro jako úplně normálně. Já jsem chtěla jenom upozornit na to, že tady teda skutečně ty ceny za potraviny vyletěly šíleně nahoru. A v Itálii ale taky, jo. V Itálii taky, ale pozor, to, promiň, Soňo, že ti do toho skočím, protože to je taková novinka a já bych třeba zapomněla, tak teďkon, že jo, co se týče návrhu téhle nové vlády nebo návrhu ligy,
že jo, tak tam právě se tlačí právě to, aby potraviny, které jsou jakoby nutné, jako nutná obživa, jako v Itálii samozřejmě jsou i těstoviny, že jo, ale mléko, chleba a takhle, takže aby právě byly v tuto chvíli vlastně bez daně, jo? Je to jako fiskální reforma a je to návrh ligy a tam uvidíme teda a jedná se teda o chléb, o zeleninu, olej, mléko, těstoviny, prostě takový ty potraviny, jako vlastně, které jsou potřeba základní. K životu. Základní. Takže základní potraviny, ano, základní potraviny. Tak, já bych tady navrhoval. Takže uvidíme. Já bych tady navrhoval, aby jsme teda, je zapnutý telefon, takže 731 908 213, protože už nám někdo tady volal, tak by bylo dobré přece jenom vedem k té situaci ano. Umožnit taky dobře, interakci. Takže určitě, jestli chcete. My jsme s tím čekali, protože trošku se začínalo později, takže i ta přestávka byla posunutá. To byl ten důvod, proč jsme ji neudělali přesně teda v polovině toho pořadu. Tak jenom pro dokreslení situace. Takže jestli chcete, můžete zavolat na telefon 731 908 213. Já k těm potravinám jsem se dostala také z toho důvodu, že ministr zemědělství Zdeněk Nekula se velice divil, jak jsou vysoké a říkal, tady něco nehraje, jo. Jak je to, že mají ty řetězce obrovské marže a tak dále. Vyjádřil se k tomu Karel Havlíček, bývalý ministr hospodářství, a ten řekl, že skutečným důvodem jsou právě ty vysoké ceny energií, což je taky to je pravda také, že se to projeví na ceně potravin, přijdete do obchodu, kde se musí topit, svítit a tak dále, a to extrémně narostlo tady to. Tak jako, já když jsem srovnávala, protože mám sestru v Itálii, jsme srovnávali ceny za energie, tak musím říct, že teda ta Itálie je mnohem levnější, než je to tady. Ano, jsme na tom lépe. To je v Itálii, ano. To je fatální, když se podívá, že vlastně my, vývozci elektrické energie, máme prakticky nejdražší elektřinu v Evropě, tak je to na hlavu. To, jako, to je... To už... Co k tomu dodat, ale je obdivuhodné, že někteří, a zvláště mladí lidé, tak slyším třeba na Facebooku, jak se k tomu, nebo vidím, jak se k tomu vyjadřují, nebo to tak vlastně oni jsou docela spokojní, oni to akceptují, jim to nevadí. Jak je tohle to možné, že by měli teda tak vysoké platy, a nebo jestli jsou ještě stále u rodič. Přesně v područí, jo, ne v područí, ale pod křídly, jo, těch rodičovských, jak bych to řekla, těch výhod. Jo. Tak, měli bychom mít telefon, ale tady nám to nějak nezvoní. Dneska, nějak nám dneska to, ta technika nás opravdu pozlobila. Zkusíme, jestli teda slyšíme se, Svobodné rádio. Ano, tady Jaroslava od Pardubic, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jiroško. Já se předem omluvím, že vás ještě vrátím fakt na minutku do té nepříjemné události s tím soudem. Ano. Ale mě tam totiž zaujala jedna věc a já jsem teda si dopustila později, nevím, jestli o tom třeba jste už nehovořili, ale mám pocit, že zatím to nikde nepadlo. Že vlastně ten soud nejen tedy Skálo pevně věří verzi pana Goebbelse, ano. Oficiální verzi o Katyni, ale tam totiž zaznělo potom ústy soudce, ale on to četl, takže nevím, jestli to bylo z nějakého znaleckého posudku, to už si tak nepamatuji, anebo jestli to bylo z nějakého vyjádření té státní zástupkyně, ale zazněla tam věta, že ve váš neprospěch samozřejmě, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou a pokud jsem to správně pochopila, tak to bylo míněné jako, takže jako vy, když budete opakovat tu svoji podivnou verzi, takže se to může uchytit, ale když to vemete z druhé strany, tak vlastně to je další citát Goebbelse, jo. Protože ano, to řekl ano. On tohleto, že jo, nebo říkal, to bylo jako, ano. A to se právě velmi ujalo. Ano. A pokud to vemete ještě jako ze širšího pohledu, tak třeba ten soud, jo, ten vlastně nevzal v potaz, že i Goebbels a od něj, po něm spoustu dalších lidí opakovali
nějakou verzi Katyně, až se mohla stát pravdou. No jistě. Jo? Tak když to byl mistr propagandy. Mistr a ministr. Takže mě jako šokovalo, že tam někdo cituje Goebbelse. Jo, jakože že prostě to je nějaký, já nevím, člověk jednak hodný citování a jednak hodný důvěry. Mm-hmm. Protože oni skutečně věří, skálo pevně věří ty jeho verzi. Ano. A nepřipustili jakoukoliv diskuzi o tom, že to jinak je nebo není. Jo. Ano. A ani tady vlastně se nezmínili historické zkušenosti, které byly teda s těmi nacisty. My tady máme několik kilometrů Lidice. To poručuju každému, aby se tam šel podívat. To je hrůza, která na vás padne. Tam to je taky, my jsme tam byli s Monikou, dávali jsme tam kytici na hrob paní Šupíkový, která byla naší televizí, jo, českou televizí, vlastně očerněna, respektive její maminka, ale ona to velmi těžce nesla a také to přispělo k tomu jejímu zřejmě dřívějšímu skonu, takže jsme tam byli dát tehdy díky Leoši Budskýmu kytici na hrob. Tak máte pravdu, oni skutečně ten soud je na straně a zřejmě prostě tady se to razí ta téze toho, co řekl Goebbels, to znamená nacistická téze. Ale ona je zajímavá jedna věc. Vlastně celá ta debata nebyla o tom, že vlastně jako Vladimír Kapal, pan Skála a další pan Šifrin, že tvrdí, že to vlastně bylo, že to, co tvrdí, že vlastně je na 100%. Takže oni i přiznávají, že tam je může být i ta vina toho Sovětského svazu a prostě to soud nechtěl přiznat, že tohle to tady je. Nebyly tam analýza těch věd, asi možná údajně a tak dále, což no, novináři... Tak bylo to jednostranně pojatý. Třeba ten historik Vykoukal. Já jsem se dívala na informace. On byl, vyučoval na Varšavské univerzitě. Je to člověk, který je, jak bych to řekla, není objektivní. Tam víme, že je tam historicky daná nenávist mezi Poláky a Rusy. Takže to bylo přesně tady na tom postavený, jo, tady na té nenávisti. Ale tohle to soudce akceptoval, ale neakceptoval tam doktora Hájka, toho patologa, a nebo toho Rostislava Kocourka, který byl přímo na norimberském procesu jako přítomen. Takže to taky to se nehodilo. Jenom co se hodí a těch neprav tam bylo mnohem víc. On se opravdu dopouštěl hrubých chyb. No. Ten soudce. To jako nebyl spravedlivý proces, o tom jako není žádných pochyb, jo. Ale mě tady právě tyhle ty dva kontrasty mě prostě úplně praštily do uší, když to tak řeknu, když jsem to poslouchala z toho záznamu a říkala jsem si, pane bože, a když si to dáte do, když si to dáte do kontextu s těma Bandera Party a třeba do toho pochodu našeho pana ministra, který byl dočasně postaven mimo službu ministra, když pochodoval, jo, no. Tak si říkáte, to je teda jako, to nejsou náhody, jo? Ne. Asi tak bych to řekla. Ne. Je to tak, je to tady cíleně takhle překrucovaná ta historie, jo, jako tady se má dospět k tomu, že vlastně za druhou světovou válku může Sovětský svaz, že osvobození proběhlo tak, že Sovětský svaz to bylo někde jenom jako bokem, hlavně nás osvobodili Amerika, jo, a Velká Británie, jo, ale jako ten Sovětský svaz se prostě nehodí. Jo, a je potřeba, aby na to ta mladá generace, aby to takhle brala a aby se zapomnělo na to, že tomu Sovětskému svazu tady všichni vděčíme za to, že jsme se narodili. No, tam oni říkali, aby si posluchači uvědomili, že nastala nějaká chyba, ale já řeknu jenom jednu věc. Já jsem teda nevěděl, že se nesmíme bavit o vlastně té Katyni, tohle to vůbec nebylo... Martine, asi takhle, jo, my se můžeme bavit, ale musíme se bavit právě v té, jako pod
jak bych to řekla, v souvislosti tady s tou, doktrínou toho genose, tou jedinou pravdou, která je tady šířená. Ale jinak my jsme nedostali žádný manuál, nic takového nepřišlo, že bychom mohli říct, no tady, my se tady o tom nemůžeme bavit. Oni nám zakazují vlastně, nebo jsme potrestaní za to, že tady proběhla nějaká akademická debata, ale nic jako cenzura tady není, žádný manuál, tohle smíte a tohle nesmíte říkat, to ne, s tím jako oni nepřijou, oni vás potrestají a vy musíte se dovtípit, vy musíte prostě jim to žrát, ne mít jiný názor. Ale já jsem pochopil ještě jednu věc, kdybychom udělali pořád, dejme tomu, že Rusko tvrdí tohle, Německo tvrdí toho a teď bychom to tam dávali vedle sebe a dávali bychom prostě i ten protiargument, nehodnotilo by se to vůbec nějak, tak prostě by to bylo také špatně, protože by zazněla, že jo, ta ruská verze, takže to se také nesmí, nesmí se to ani zmínit. No to je úžasné. Takže my nejsme perestriální rádio a jako tím pádem se na nás tady nevztahují určitý zákon, jo, o tom, jak, co má být vyvážené. Ta vyváženost, a tak dále, jo. To jde prostě mimo. My jsme internetové rádio, to je o něčem jiném. Takže... No, já bych ještě říkala, že to je takový to starý známý, jak se to říkalo už dřív, že jako říct si můžete, co chcete, ale pak se nemůžete divit. Ano. Ano. Přesně tak to je. Ano. Jestli si pamatujete, jak jsme... Tak děkujeme. Děkujeme moc krát za zavolání, moc nás těšilo, Jaruško, a přejeme příjemný zbytek dnešního dne, mějte se fajn a někdy zase zavolejte. A budem podporovat a držet palce. Děkujeme moc. Naslyšenou. Takže jenom, jestli si pamatujete, také, že za Hitlera se říkalo, že si můžete říkat, co chcete, ale doma. No tak, to jsme mohli zůstat, že tam někde v protektorátu. No, jako... Neradostná doba je to. No. Takže Moniko, říkám, tato zažila taky. Zítra teda jdeš na tu demonstraci. Demonstrace je potřeba a trošku mě teda zklamalo to, že jsem se dozvěděla ten program, víte, strany politické pro, že tam nemají vystoupení z Evropské unie a že vlastně vystoupení z NATO, nebo tam nic, jako nejsou nějaké výtky vůči NATO, jo, a i akceptuje se to, že teda jsme členem NATO. A já k tomu teda výtky mám. Mě se nikdo neptal, tehdy nebyl žádné referendum o vstupu České republiky do NATO. Všichni jsme měli v sobě hořký pocit z toho, že tady teda 20 let byla vojska Sovětského svazu. A takže my jsme to nesli docela těžko, protože jsme si mysleli, že budeme neutrální, tak jak je Rakousko. Tady se mluví neustále, že jsme malá země, která musí někde být, někde zakotvená vojensky a tak dále. Ale to Rakousko taky není větší, jo, velikostí nám na úroveň a vydrželi to, jsou neutrální a myslím si, že to je jenom ve prospěch, ale my jsme byli prodaní. My jsme byli prodaní za bistu a možná, že i za nějaké výhody pro někoho, ale za bistu v americkém kongresu. A strašně jsme se zbavili té určité nezávislosti. Velmi rychle je tady spousta takových těch zrádců tady toho národa, jo, kterého se nikdo neptal, kterému bylo slibováno, jako nebojte se, budou vám říkat, že tady budou nezaměstnaní, a tak nevěřte jim. Jo. Takže ta zrada tady je... No. Je to tak, no já jako taky tam jdu jenom, já abych řekla pravdu, já tam jdu kvůli těm lidem, kteří budou před tím pódiem. Ano. Jinak jako kvůli ničemu jinému tam nejdu, jo, aby bylo jasno. Jenom kvůli těm lidem, kteří jsou před tím pódiem. Víš, jako já bych byla proto, aby byla demonstrace, která by nás všechny spojila. Jo. Ano. Takový ten úplně to nejdůležitější. Jsou tady pochody za mír, ale nejsou dobře zorganizovaný. Ne. Jo, to jako...
A bez, to, bez míru. Víte, kam půjdou všichni mladí? No jasně, mladí muži, úplně všichni. Já jenom chci říct, jak dělá pan Havel ty pochody. Já jsem zjistil teďka jednu věc, že on vlastně teďka je spíš takový ten youtuber, že když měl problém Svobodné rádio, které mu dávalo prostor ve studiu Berlín, tak nechtěl podepsat abolici. Najednou prostě, protože tady byl pan Koller, a řekněme si to rovnou, prostě to je takový vůdce teďka toho hnutí neformálně, jako ten skrytý, že jo, no tak prostě to se nepodepíše, že o nějaké principy, to prostě se zahodí, no a já vám občas teda zahraju, protože pan Havel je takový hudebník, takže tam jako udělá nějakou produkci, jo, on jako tak jako vypadá sympaticky, vlastně tam předhodí ty mimo mainstreamové informace, no a to je tak jako všechno, no a občas se udělá nějaká demoška, no ale když se mají za něco postavit, někoho podpořit, tak to ne, to máme osobní spory, to nějaká prostě, nějaká morálka jde stranou. Ale tak jako, Martine, já se podívám na hodinky, neúprosně se nám pořád chýlí ke konci. Monika byla dneska. Moniko, ty si to můžeš vynahradit aj někde jindy. Ale tak to víš, jo. Ale prosím tě, jako je to, já jsem hrozně ráda za tuto možnost nebo za ty chvíle, kdy to děláme takhle dohromady, protože mně se to líbí být účastníkem takhle těchto témat, které samozřejmě je správné, že se k tomu vyjádříš víc ty, až se budeme bavit zase na nějaké téma, co se stane třeba v Itálii, tak zase budu mluvit víc já. Teď tady to není o žádný konkurence, ale o něčem společně, takže si nedělej vůbec starosti. To ne, ale taky to... Byla nějakou pozadí. Ne, to ne, ale takovým respektu, veď, jako ne, necítím se, že... absolutně jsem spokojená, moc se mi to, jsem ráda, že se to takto ještě dále rozebralo, protože je to důležité. Spousta lidí, co jsem slyšela, si taky ještě furt nemůže nějak jakoby zpamatovat z toho, jako vlastně, co se tam dělo. Takže ty otázky sem tam jakoby dochází ještě teď, jako i se zpožděním, protože vlastně jako člověk to má v sobě. Ano. Se zpožděním si kolikrát jakoby vlastně tě napadne ještě další věc, která z toho jako s tím souvisí a je to takový, jakoby, no je to neuvěřitelný. Je to neuvěřitelný a opravdu zpracovat to jakoby mentálně je opravdu náročné. Já musím teda říct ještě na závěr, že my samozřejmě děkujeme rodině Svobodného rádia za podporu. A jste skuteční vlastenci. Bohužel jsou teda zde lidé, kteří nosí tu vlaječku a těmto teda jaksi nějak nevadí, nebo teda řeknou, jo, vy jste něco, tak možná nám něco popiš a takovýhle. Já říkám, jedno mi jsou tady ty záznamy z toho soudu, ty ještě pojedou v repríze nějaký ten týden potom dopředu, takže prostě každý bude mít možnost se seznámit. Jo, ale je to pravda, že je to spousta informací a když tam člověk u toho soudu sedí, a to, tak se to snaží všechno absorbovat a je soustředěný. Takže vy si to tam ukládáte, ale mezi tím už běží další že jo, text, další řeč a musíte být hlavně soustředěn na to, co pro ten dotyčnej říká. Takže já jsem to brala fakt moc pozitivně, že jsi to nahrál, že jsi to zveřejnil. Velmi ráda jsem si poslechla některé momenty, včetně právě té závěrečné řeči obhájců všech čtyř subjektů, tedy tří zástupců, tak to bylo koncert, to bylo opravdu moc pěkný a ráda jsem si to poslechla znova, protože si to obnovuješ. Jo? Tam jsou věci, které se ti zdají nejsou tak podstatné a teď si to pěkně přehraješ zpátky a dáš si některé věci zase do kontextu, třeba s tím, co říká ten soudce. Takže si uděláš takový ucelenější názor. Opravdu moc ti děkuju, Martine. A protože jsme na konci pořadu, tak chci poděkovat taky tobě, Moniko, i za to, že jsi nahrávala, tak ty jsi k tomu přispěla, k tomu záznamu taky. Tobě, Martine, taky vážení posluchači, jsme na konci, předáváme vysílání do studia Berlín Zdeňkovi Chytrovi, já ho zdravím a přeju vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.